Zastupitelé Frenštátu pod Radhoštěm řešili na svém listopadovém zasedání i plánované omezení dopravního provozu mezi restaurací Rekovice a Kolibou na Horečkách. Tady je připraveno zařízení, které má zamezit průjezdu autem a cestu otevře na signál zaslaný pomocí SMS zprávy z mobilu. To neomezuje, to je v zemi a v tom srpnu se stalo asi nějaký omyl a to vyjel a ten jeden kužel vyjel navrch. A nemohli se lidi dostat do práce, když jeli ten chatař jel do Jičína a já jsem jel z Koliby dolů do města. Museli jsme ho objíždět přes kameň. A se svou stížností přišel i na zasedání frenštátského zastupitelstva. Cesta, na které je dopravní omezení přichystáno, patří ale obci Trojanovice. Problémem se už zabývala rada města. Obec Trojanovice na své cestě, na svých pozemcích udělala nějaké opatření, tak jsme si řekli, že asi nějaké formální vyjádření toho nesouhlasu je maximum, co v této chvíli může zastupitelstvo města vůči nějakému opatření na území jiné obce udělat. Starosta Trojanovic popírá, že by připravované opatření někoho z obyvatel Horeček nebo podnikatelů omezovalo. Jediné, co mohlo zabránit průjezdu, bylo budování Radegastovy brány, jinak žádné zábrany tam funkční v současné době nejsou. Takže je nesmysl, že by někdo tam v současné době nemohl projet. Zároveň vysvětluje, proč obec s vybudováním výsuvných zátaras přišla. Tuto lokalitu chceme nějakým způsobem regulovat, protože tam projíždějí auta. Nesmyslně projíždí auta a chceme, aby to bylo klidnou lokalitou s jasně vymezenými parkovacími plochami. Proto se snažíme tu horní cestu nějakým způsobem uzavřít, tak, aby se tam z toho stala svým způsobem spíše pěší zóna, aby se prostě Horečkama neprojíždělo. Na rozvoji oblasti Horeček, Frenštát a Trojanovice dlouhodobě spolupracují. Zastupitelé města nakonec odhlasovali, že s dopravními zábranami, které by omezovaly provoz na cestě u Rekovic, nesouhlasí. Počkají ještě na vyjádření stavebního úřadu, který záležitost řeší. Frenštátem voněla vařonka. V pátek 11. listopadu odstartovalo předmartinské odpoledne, jehož součástí je i soutěž prodejců o výrobu toho nejlepšího tradičního nápoje. Ten nabízel také loňský vítěz soutěže. Nejlepší frenštátka je z Řežné. Připravy jsou dost náročné, no. Týden práce určitě, v chystání karamelu, míchání tady těch stánek nachystat, vařiče, je to, práce s tím je, ale je tady veselo, je tady dobře. Dobrý Martiňák, je to Martiňák. Pětičlenná porota letos porovnávala celkem 19 vzorků. I tentokrát se hodnotil vzhled, chuť, vůně a konzistence nápoje. Diplom pro vítěze si tentokrát odnesl Jaroslav Špaček za vařonku nazvanou Jarinův mls. V minulosti už získal ocenění za první, druhé i třetí místo. Uděláme karamel, doladíme to kořením, dáme do toho správnou kořálečku, ať to je eňoňuňo. Máte nějaký speciální figo? Tak, speciální figo možná mám, ale neprozradím. Kromě soutěže je pátek před sobotním Martinským trhem každoročně jedním z největších setkání obyvatel města a přijíždějí i přes Polní. Jezdíme tady každý rok už strašně moc dlouho, strašně moc roku a potkáváme se tady ze spoustou známých lidí, hlavně kolegů z Continentalu, protože pracujeme všichni v Conti. Se tu vracím každý rok a super, paráda, je to tady super. Jsou tu tady to vaše mistrovství světa v těch vařonkách, takže to nás tady baví a ochutnáváme. Kdo nevíte, co je vařonka, přijeďte do Frenštátu. Já už mám dnes asi 10. a zažijete tu pravou atmosféru a je to úžasné. Na pravidelných trénincích v sále Frenštátské sportovní haly se scházejí také členové oddílu Aikido. Je to japonské bojové umění. Teď probíhá, jak jste viděli, byl pozdrav. Teď je rozcvička, aby se vlastně aikidisti rozcvičili, aby se nestal nějaký úraz, aby nebyli stuhlí. No a potom se nacvičují nějaké pady a potom to začne technikama. Oddíl má v současné době kolem 20 členů ve věku od 8 let až po dospělé a přibírají mezi sebe nováčky z řad mužů i žen. Chodím tady asi 4 týdny a chodím tady, protože mě to bavilo a slyšela jsem o tom a myslím si, že to bude dobré a je strašně mě to baví. Trénování aikida rozvíjí kromě fyzické kondice i duchovní stránku osobnosti. Cvičenec se naučí vnímat okolí a i když je toto bojové umění založeno na myšlence neagresivity, sportovec získává také schopnosti přiměřeně se bránit.
Náročná je ta trpělivost, jo? Vydržet chviličku u toho aikida, vydržet při těch, u toho tréninku, než se člověk někam dál dopracuje. Samozřejmě naučit se techniky a bránit se jima už zvládá v podstatě po pár měsících, ale dostat se na nějakou trasu dál čas k těm mistrovským stupňům, tam to trvá trochu déle. Tréninky aikida probíhají ve Frenštátě pod Radhoštěm dvakrát týdně, v pondělí a čtvrtek večer od 5 do 6:30.